Konkrétně bylo na velikonoční výstavě vín uděleno 27 zlatých medailí, stejný počet stříbrných, 38 bronzových medailí a 106 diplomů. O zdejší výstavě vín v Lhovci se traduje, že v den jejího konání panuje v Lhovci a jeho okolí vždy slunečné počasí. Nejinak tomu bylo tento sváteční víkend a tak v celém lednicko-valtickém areálu korzovali zástupy turistů. Právě tato oblast je častým cílem rodinných výletů a dovolených, strávených jak pěší, tak cykloturistikou. Co se vám vybaví, když se řekne Lhovec? Lednice, minaret. Krásná příroda, dobré víno. My sem fakt jezdíme už hodně dlouho a tady se člověk najde to využití úplně jakýkoliv, takže já jsem jezdím moc rád. Tady byli v létě a projezdili jsme rybniční zámeček, tři derácie, lednicko-valtický areál. Já jsem úplně v podstatě na Jižní Moravě, úplně poprvé v životě, jsem nadšená. Já tady mám jenom samé dobré vzpomínky na Gimpl, protože my jsme tady chodili dokonce i v kroju. Na Boží hod velikonoční tak roky mnohých turistů mířili již tradičně právě na oblíbený košt vín, který je v Lhovci jednou z nejvýznamnějších událostí roku. Pestrá nabídka koštovaných vzorků podporuje bodrou atmosféru celé akce a tak není výjimkou, že celodenní koš končí v pozdních nočních hodinách. Konkrétně tady to období jako začátek jara, kdy každý týden je v jiné vesnici košt vín, tak to obrážíme velice pravidelně každý rok. Takže Lhovec a velikonoční košt speciálně máme prostě tady s tím spojený. Co se ti tak vybaví, když se řekne Lhovec a jeho okolí? Tak hlavně košty a známí. Tradice zdejšího koštu trvá již téměř 50 let. Letos největším počtem vzorků vín přispěli kromě domácího Lhovce také Charvatská Nová Ves, Valtice, Sedlec a Poštorná. Hosté zde ochutnávali klasické vinné odrůdy, jako například Riesling Vlašský nebo Rulandské šedé, ale byly zde zastoupeny také novější odrůdy, jako například Regent nebo Blauburger. Košt organizuje základní organizace Zahrádkářského svazu Lhovec. Vím, že bylo vystaveno 660 vzorků od místních a okolních vinařů. Na vinném koštu nazývá tradičně hodně lidí, jo, takže jsme spokojeni s účastí, je hojná. Pomocí odborníků degustátorů byla zhodnocena a porovnána vína především z roku 2015. Byly zde vyhlášeny vítězové jednotlivých odrůd a šampioni výstavy. Šampionem bílých vín se stalo vinařství Buriankovi z Lhovce za Rulandské bílé. V kategorii červených vín se stal šampionem Karel Hlavenka z Poštorné za Dolfender. Nejlépe hodnoceným vínem místního vinaře se stala Frankovka Zuzany Pipalové a ta ostatní také vyhrála ocenění za nejlepší kolekci vín. Co už jste tady ochutnali dneska? On teď dojel, takže já jsem ochutnal všechno. Radim začal červeným a teď jde na bílé. Naopak. Já jsem právě byl na bílém, dlouho jsem v něm se trval, pak jsem žil na červené a teďkom jsem u něho dostal a vyhovuje mi. Takže červené vám nejvíc chutná, jo? Ano, já jsem vždycky byl na bílé, ale postupem tak 2-3 roky zpátky jsem se dostal do červeného a mám rád takové to těžké červené. To bylo tak špatně, on byl vždycky na pivo. To je pravda, vždycky jsem byl víc pivař, ale to, jelikož jsem z Moravy, tady z jihu, tak mám rád víno. Ochutnala se mi Bernal od Burianka, ten byl výborný a podařilo se mi ulovit Millerku zlatou medaili, taky od Burianka, teda shodou okolností, takže to je můj vinař. Najvíc se mi lubilo Veltlín, ale ten myslím, že byl z Rakuska. A jaké víno máte nejradši, jaké víno preferujete? No tak jednak dobré víno, ale bílé a keď sortu, tak například Chardonnay. Alebo Sauvignon. Já jsem na této akci úplně poprvé v životě, protože jsem z Ostravy a v podstatě mi řekl kamarád, že bych tady mohla přijet, tak jsem to vlastně šla vyzkoušet a v tuto chvíli jsem vyzkoušela roze Ladislava Vlašice a jsem velice spokojená. Co ti tady nejvíc dneska chutnalo? Tak šardonéčko nebylo špatné, pálava a teď jsem si poslal kamaráda ještě pro Rulandu šedou, tak jsem zvědavý. Před chvilkou jsme dojeli, tak uvidíme, jak se to dneska vyvrbí ještě. Co už jste tady dneska ochutnal? Spoustu dobrých vín. A které vás zaujalo nejvíce? Rulandské modré, číslo 9, ale nepamatuji si, od koho to bylo. Všechny bílé vína, co jsme chtěli, jsme ochutnali. A které vás zaujalo nejvíce? No, tady Sauvignon se mi líbil a Rulandský šedý.